Vzpomínky na Valdemara Matušku. Vladimír Valda nerušil. Zpěvák skupiny Valda Gang se na profesionální dráhu vydal v roce 1999 po absolvování pěvecké soutěže Caruso Show. V roce 2000 založil první vlastní kapelu Valda a spol. A nakonec kapelu Valda Gang, projekt, který svým revivalovým zaměřením v rockovém kabátě dal písním Valdemara Matušky trochu jiný rozměr. Od roku 2012 už jde prakticky svou cestou a v listopadu roku 2013 představil projekt Vzpomínky na Valdemara Matušku, se kterým přijel i k nám do Mimoně. Do Mimoně však přijel i s písněmi tohoto nezapomenutelného zpěváka v jejich originálních podobách a dal svým recitálem krásný dárek všem, kdo měli rádi zpěváka Valdemara Matušku. Jeho věčné živé písničky opět zazněly 8. března v Domě kultury Ralsko. Písničkám přidal také vyprávění o životě Valdemara Matušky, o příbězích, které naplňovaly jeho pestrý umělecký život, a na povedenou talk show přizval i skvělé hosty, Květu Fialovou a Bohuše Matuše, kteří doplňovali vyprávění svými vzpomínkami a písní. Dne 8. března se v kulturním domě Ralsko Mimoň konalo představení dvojníka Valdemara Matušky, který si za své hosty vybral Květu Fialovou a Bohuše Matuše. Vystupovali jste již někdy v Mimoni? Ano, já už jsem tady byla, poněvadž hraju divadlo už dlouho, jezdíme na zájezdy s divadýlkem. No tak jsme rádi, Mimoň je krásná. Jakože jsou tu sami Mimoni a tak je to dobrý. Já jsem teda tady nevystupil, jsem tady skákal teda z letadla na letišti, kdysi dál. Já v Bělý pod Bezdězem a tam jsem potkal takového skvělého staršího pána, on byl taky komíníček. Proč jste si vybral zrovna tady paní skvělou Květu Fialovou a Bohuše Matuše? No nevybrat si tady skvělou Květušku, která hrála s Valdemarem Matuškou v mnoha filmech, a zpěváka, který zpívá jako Valdemar Matuška, no to by byl hřích přímo neudělat. Proč jste si vybral za idola zrovna Valdemara Matušku? Je to například tím, že jste přímo identický dvojník? No takhle, vybral jsem si Valdemara Matušku proto, že to je zpěvák mého srdce, který mě zaujal, když mi bylo 15. No a od té doby nějak to dělám, no, že vypadám tak, vypadám to, že boží cesta. A jaké máte pocity z dnešního vystoupení? No já mám strašnou trému. Tady byly kamery dneska, to já jsem vždycky strašně nervózní předtím. No já nevím, já jsem pořád někde skotačím, já to beru jako tak. Vždycky poděkovat a zvládnout, víte? A pokud možno to moc nezvorat, no. Já jsem zase moc rád, že to tady je, protože dneska ty vystoupení moc nejsou, lidi nikam nechodí, takže jsem za to vděčný, že tady v Mimoni si nás pozvali, hlavně tady miláčka Květušku. Je to úžasný, líbí se nám to tady, Květa Fialová je úžasná, Bohuš Matuš je úžasný, jo? No líbí se nám tady samozřejmě, Květušku mám ráda, Matuše taky a pan Valda, sice není Valda, ale je Valda. Jo, je to tady pěkný, Bohušek je skvělý, jako vždycky. Samotný závěr programu byl ve znamení největších hitů Valdemara Matušky, které si zaspíval v bezprostřední společnosti publika a odpovídání účinkujících na dotazy z řad diváků. Akce jistě povedená, zejména tématem, který hodně lidí dokázal oslovit.